Takže tento rok vlastně poprvé nebylo co natáčet, protože byla tma. Letos už podruhé na opravdové vodě, a to tady na rybníce Peklo v obci Kostelní Lhota. Tady už máme taky připraveno, nahozeno. Oba dva jsme zkusili dneska boilies a uvidíme, co dnešek přinese. Tak, první ryba. Vem podvěrák, bude to nějaká 40, vidím, ale hlavně, že ryba. Na Monster Crab Boilies rozhodně doporučuju, asi vám hodím teda odkaz do popisku, protože tohle je fakt fajnová nástraha. Už na to byla spousta záběrů, akorát já jsem pako a nic jsem netrefil. Tyjo, ten je hezký. Je, ale hele, asi ho vem, pojď. Tak pojď, tady ke mně, tak je tam. OK, tak pojď, hodíme ho na podložku a první ryba. A tak pojďme to ověřit. Hele, takhle si ho trošku posunu. Pozor. Dělej, drž to. Jsem ti říkal, že to máme dát výš. Ještě, že jsi ho měl, jinak by odskákal do vody. Tak. Rychle změřím, dobrý, teďka je tady za to. Okay. Teď se mi rozbije tady váha, že jo? Tak. 48, měl zpravdu Tandíku. Dumu ho brát nebudu. Tak jsem to typl dobře. Tak ho necháme ještě žít. Tak tady použijeme ten pán, který víme, že je součástí povinné rybářské výbavy. Zdá se mi, Tondo, že ti brala. A vytáhneme. Tak super, tak si ho vem do ruky. Takže uděláme. Krásná rybka. Tak ještě fotečku a pouštíme zpátky. Pouštíme zpátky do vody. Dáme pusinku. Ale jak mě hezky podsáka. No, je šikovný. Nádherná a je ryba. Zpátky ve vodě. Super. Tak i Tonda. Máme tady prvního Tondovýho. Tak nemáme, nashledanou. Máme štěstí na splávek. Vypadá to na tlouště, řekl bych, ale to bude tloušť, ne? No i když. Nebude to náhodou plotit? Ne, nemám moc oranžovým okolo. Perlín by to mohl být. Řekneme to na to. Já bych řekl, tak schválně ukážeme tady, zeptáme se našich odběratelů, ukaž to víc nahoru, já to nechci držet. Zvedni tu rybu, dělej. Tak, prosím vás, naši odběratelé, co je toto do prdele? Pardon, vycenzurujeme. Ta ryba sebou mrzká. Mám mokrý displej. Prostě asi jste to viděli, co myslíte, že to je za rybu, no. Asi nám dejte vědět, dáme o to anketu na náš WhatsApp kanál, tak tam o tom rozhodneme. Takže my už to tady pomalu valíme. Už teda tady to budeme končit, no. Každopádně, kromě toho jednoho kapra a tady utíraný plotičky, jsme vlastně nechytli nic, záběru tentokrát tolik nebylo, ale byli jsme tady dneska jenom zhruba 1 hodinu a 3/4, což jako neříkám, že je málo, ale mohlo být času víc, ale určitě budeme i příští středu, takže prozatím ahoj.